vím, puso. Dobré jitro, Rose, můj šťavnatý zahradní šnečku. Tak koho budeme dneska strašit? Vazovský, včera si nevyplnil papíry. A ty zatracený papíry, nebylo by snažší, kdyby je všechny vítr odvá. Ať už se to neopakuje. Ano, budu méně nedbalý. Sleduju tě, Vazovský. Pořád tě sleduju. Je to cmok. Rose, můj něžný mokvající kvítku, dneska vypadáš báječně. Máš nový účes? Řekni, máš nový účes, že? Nebo je to snad nový make-up? Nebo lifting? Plastika? Dala jsi něco udělat? Nacpali ti do kůže něco, po čem vypadáš jako... Hele, potřebuju pomoc. Randall včera večer pracoval přes čas a já moc potřebuju kartu ke dveřím, které používal. Jo, to je sice moc hezké, ale máš smůlu. Včera si mi neodevzdal papíry. On je, tedy já, neodevzdal? Kancelář se zavírá. Yeah!